Ale v tomhle bude rozumět zdeň. No, až to chcete, když chcete. A můžete se rozumitelně. Můžete pomalu a srozumitelně. Ty jsi měla udělat úvod v něm, okej. Díky, Marie. Jsme si pro vás připravili představení, které jsme se našli celý čas. No, to se připravili scénku, která má název Poklidný život na romské farmě. Oběd! A Honzu už zase spí. Já jsem slepičky nakrmila a vepříky pohnojila. Honzu tady spí, ani ty králiky nenakrmí. Pojďte pro ten oběd, máme halušky z Vincu. Kanálie jedna! Tu es un sauveur, il t'a l'air tout.
Se vám to líbilo, Zdeněk? A jo, jo. Pěkný. Fajn. Když tu kameru koukuje vypnul, nebo ti rozmlátí. Ne? Já nechodím, já no. Já nechodím. Tak pust Ondru. Pust Ondru, Ondra chce jít. Nebojí. Ondra ani náhodou nemá rozum. On je malej, tati. Ne. Bude tam svatba být záchvaty, aby šel, aby to někdo zastavil v půlce. Jo, půjde. Tati, nemáš to rozvážení nahoru, tak budu podat záchvat. You guys go, we'll see what we do with the last ticket. Well, jo, máš jí tady taky. I know somebody who can get. I'm gonna miss you. We're all gonna die. We're stuck. Co na to říkáš? Teď se to zaseklo. Just main thing, sit down. Hlavně seďte. Take some pictures. Holy crap. Ty bláho, díme dolů. Ne, nedíme. Ne. No, pozor, jedem. Is that it? No. No. Podívejte se dolů. Look down. Is that it? I hope not. One more. A znovu nahoru. No, tam je ta hezká dráha. Do you think you could film from that high?
What'd you send him there? I don't know. High jump. Ze všeho nejvíce jsem hory miloval, v zimě v Tatrách a v létě v Krkonoších, a naše přátelství léto zpomal. Zkrátka náš stav mi každou živu protkal, má pocit rád, že jsem skvělý, teď ale nevím, kdy jsem zpomal, jak zpívám, tak umám, kdy mají děru. Pod se mnou to má prvně mluví, mluví naší lásce, no kdy to chtějí. Pod se mnou to má prvně mluví, nám se má jak mluví. This is one of those rare occasions
when you actually have some red color. Okay. Utíkej. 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 Utíkej taky. Pojď. Come to me.